me see that spring, like on the Jupiter and Mars. In other worlds, hold my hand. In other worlds, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me think forevermore. Po více než dvou letech vzájemné spolupráce podepsali v pátek vrcholní představitelé Otrokovic a maďarského Vácu smlouvu o partnerství. Městu Otrokovice tak vedle Dubnice nad Váhom a polského Zawadzkiego přibylo další partnerské město a tím byla doplněna chybějící mezera v pomyslné Vyšegrádské čtyřce. Podpis deklarace o vzájemné spolupráci je jedna věc, ale on není až tak významný. Co je významné, že už dva roky funguje prolínání dvou měst, to znamená Vácu a Otrokovic. Začátek naší vzájemné spolupráce byl v Dubnici nad Váhom, kdy pan primátor nás seznámil s panem starostou z Vácu a my už na tom prvním setkání jsme si řekli, ano, posečkejme s podpisem nějaké vzájemné deklarace, zkusme zprvu si zjistit, jestli opravdu by to fungovalo. No a tak to bylo před dvěma lety a po dvou letech jsme zjistili, že to opravdu funguje, protože my jsme už čtyřikrát byli ve Vácu s výtvarníky, s fotografií, s ženským pěveckým sborem a zjistili jsme, a samozřejmě Vác vyslal k nám hudební skupinu, která na loňských otrokovických letních slavnostech vystupovala. No a můžu říci, že jsme nabili dojmu, že by to mohlo fungovat, takže výsledkem je jakoby dnešní slavnostní den, kdy jsme podepsali vzájemnou deklaraci. My jsme si pozvali samozřejmě také zástupce družebních měst z Polsko-Zawadzkiego a Slovenské Dubnice. No a tím jsme vlastně uzavřeli ten Vyšehradský kruh a takto jsme se dohodli, že bychom mohli teď i přemýšlet na projektech, které by mohly být financovány z Vyšegrádského fondu. Můžu říct, že už mě oslovili všichni tři starostové, kdy mi nabízejí jakoby další podněty pro další spolupráci a to je právě to, co si od toho slibuju. Ne, že budeme slavit, oslavovat, ale že budeme hlavně pracovat. A že budeme hledat, kudy se můžeme v té naší spolupráci posunout. Nagyon fontos és kiemelten fontos az otrokovicei kapcsolat, azért mert egy olyan szerves fejlődés után jött létre, amelyre korábban a testvérvárosok megállapodására nem volt példa. Je to velmi pěkné, myslím, že toto stretnutí je a naozaj podpis této zmluvy a doufáme, že to bude dlho trvat. Mi nekünk testvérvárosunk volt Dubnica, és Dubnicának testvérvárosa Otrokovice. Mi már régóta ismerjük egymást, évek óta együtt gondolkodunk, együtt beszélgetünk. Já vím, že Dubnica má jako přátelské město Otrokovice a s prevádkováním právě primátora z Dubnice jsme se dostali k vám a já myslím, že na budouce budeme jako tato trojka spolupracovat. Mi leültünk Jaroslav Budekúrral és megbeszéltük azt, hogy hogyan kellene ezt az egészet felépíteni. My jsme si sadli s panem primátorem Budekom vaším a jsme se o tom rozhodli, že chceme spolupracovat i v budoucnosti. Számos területen, kultúrában találkozók voltak, meghívást kapott ide a Vácra az énekkar, a képzőművészek, szobrászok, festők és különböző kulturális rendezvényeket tartottunk Vácon otrokovicei művészekkel. I bez tohoto podpisu sme mali dobrú spoluprácu, čak prišli od vás k nám do Vácova spevokol, rôzne výtvarné umenie, taktiež naši fotografisti prišli do vášho města a doufáme, že v této kulturní činnosti se bude dále upevňovat tato naše spolupráce. És hát itt jártak egyébként a váci fotográfusok is, és hát Lenkával is találkoztunk ugye egy különleges kapcsolat keretében. Taktiež, ako hovorím, tu boli ty fotografie, jak jsme se stretli s Lenkou, která nám tu pomála v této činnosti. Most eljutott abba a fázisba ez a kapcsolat, hogy írásban is rögzítettük azt, hogy mi testvérvárosokká lettünk, ami képviselő testületünknek még az ellenzéke is azt mondta, hogy körülbelül ezt így kell csinálni, amikor egy ilyen kapcsolatot végül is perfektuálunk. A na dnešnom dni sme došli k tomu, že sme podpísali tú zmluvu, ktorú sme samozrejme pracovali i bez zmluvy a sa tešíme tomu, že u nás naša samospráva, valné zhromaždenie jednotne podpísala a súhlasila s tým, aby sme mali styky priateľské s Otrokovicami.
Én szeretném kiemelni azoknak az embereknek a személyét, akik nagyon sokat tettek ezért. Mindenekelőtt a polgármester úr Budek urat. Szeretnék köszönetet mondani József Gasparik úrnak, Dubnica város polgármesterének és a Váci Szlovák önkormányzat elnökének, dr. Algyulának. Tak se bychom poděkovat samozřejmě všem tým, kteří přispěli k tomu, aby ta naše spolupráce se dnes podpísala. Najmä vášmu primátorovi samozřejmě, potom primátorovi Dubnice nad Váhom a Juliusovi Jaltovi, který je předsedom Slovenské samozřejmě Hovacové, že nám to vyšlo. Bízom abban, hogy a mi testvérvárosi kapcsolatunk a mi népeinket is még közelebbé hozzák egymáshoz. Já doufám v tom, že to nebude stretnutí jen mezi šéfmi, ale to bude mezi lidmi stretnutí samozřejmě. És itt az Európai Unión belül, hogy a közép-európai régióban a visegrádi négyeknek az együttműködését ezekkel a testvérvárosi kapcsolatokkal is tovább erősítjük. Samozrejme, Visegrádskú stolku môžeme upevniť s tým, že tieto naše štyri už mesta, ako Závadské, Otrokovice, Dubnica a Vacov, môžu ako Visegrádskú štvorku v budúcnosti samozrejme úspešne viesť. Én szeretnék köszönetet mondani Otrokovice városa valamennyi lakosának, hogy ezt a kapcsolatot támogatták, és szívből gratulálok ehhez a gyönyörű szép városhoz, amit itt az elmúlt 50-100 évben felépítettek. Gratulujem Dubničanom, samozrejme, ktorí tu žijú, občanom, že prispeli k tejto dnešnej činnosti a samozrejme sa sem vždy vrátime tak, ako by sme domov šli. Ja si myslím, že mne zasplnil myšlienka, sen, vízia, takže ja som ako kmotor a preto mám veľmi trochu takú nostalgiu, že dobre, začali sme to pred pár rokmi, dokončili sme to a to je dobré, keď sa dielo dokončí, ale myslím, že neboli to tí starostovia polgármešti, to boli tí ľudia, čo sa medzi tým vymenili, ktorí boli seniori, deti, toto, kultúra, takže oni rozhodli a už to mestské zastupiteľstvo musí niečo aj urobiť potom. Takže myslím si, že splnenie vízie, ktorú som dával pred pár rokmi. Przepiękna dzisiejsza uroczystość pokazuje, że te miasta partnerskie, jak Zawadzkie, jak Otrokowice, pięknie się rozwijają w kulturze, w sporcie. W maju spotkamy się w Zawadzkim z dziećmi, z piłkarzami na turnieju międzynarodowym. W czerwcu spotkamy się z Otrokowicami, również z Zawadzkim na Dniach Miasta, a później w lipcu Festiwal Kultury i mam nadzieję, że zespół z Otrokowic wystąpi właśnie na tym wspaniałym festiwalu, jakim jest Przegląd Kultury. Po třetí uspořádali studenti Otrokovického gymnázia festival s názvem GoFest. V sobotní přehlídce souborů nechybělo divadlo, hudební skupiny či další vystoupení, které zhlédly desítky návštěvníků. Mnozí z nich jsou budoucími studenty Otrokovického gymnázia. Připravili jsme pro ně různé taneční vystoupení, různé hudební vystoupení, tance byly netradičně švihadla, kde vlastně malé holky si nacvičily sestavu, potom byl street dance a pak byl výrazový tanec a z hudebních vystoupení tady zpívali jednotlivci Tereza Kutrová, Tina Slezáková a byly hudební vystoupení na klavír. Hlavně teda celý program zahajoval sbor našeho gymnázia Otrokovice. Taky vystoupily variace, které nesmíme opomenout samozřejmě. A variace měly taky scénku, takový hlavní program. Vlastně v každé z těch tříd, vlastně v prvním patře, se odehrával program po celou tu dobu. Vlastně bylo tam drátkování, vlastně když si mohli návštěvníci vytvořit šperky nebo po případě stromečky štěstí. Potom tam bylo samozřejmě občerstvení zajištěné pro návštěvníky a samozřejmě ještě airbrush, který tady každoročně vlastně je pořádaný. Já tuto školu navštěvuju už 4 roky
a šla jsem sem s takovým tím, nevím do čeho jdu, ale zkusila jsem to a tu školu jsem si zamilovala. Ona je to menší škola, ale všichni lidi se tu moc dobře znají, všichni se tu mají rádi, všichni se tu můžou ve všem podpořit, znám se s svýma učitelama, prostě je to tady takové víc domácké, ale i přesto si pořád držíme tu vysokou úroveň vyučování, testy nám pořád vychází skvěle, takže myslím si, že kamarádské studenty a hlavně nemůžeme říct křivého slova na náš učitelský sbor a na našeho pana ředitele. Těžký zápas se hrály otrokovické házenkářky v sobotu s pražskými Kobylisemi. Už v průběhu utkání bylo jasné, že si soupeřky nepřijeli do Otrokovic pro porážku a tak se nakonec z vítězství neradoval nikdo. Zasloužená remíza ale domácí Jiskru neuspokojila, protože na druhé místo stále ztrácí na vedoucí Kobylisy 4 body. Tak ta jarní část začala celkem úspěšně, porazili jsme v prvním utkání Zlín a ve druhém utkání jsme vyhráli v Plzni na HC, což jsou pro nás důležité body. Dneska nás čeká asi nejtvrdší oříšek v celém jarní části a to je vedoucí celek Sokola Kobylisy. Jo, takže dnes teď zrovna utkání probíhá, je vyrovnané, takže uvidíme, jak se to vyvrobí dál. Co nás čeká dál, tak samé těžké utkání, že? Budeme hrát v Porubě, to bude asi stěžejní zápas pro nás a ve Vršovicích, ale ostatní soupeři přes zimu se připravovali, takže co víme, tak Bohunice začaly hrát velice dobře, takže ta jarní část bude asi hodně složitá. No ale zatím jsme na druhém místě tabulky, tak uvidíme, jak to půjde dál. No tak to je to takové tajné přání, které se zatím nevyslovuje, jo? To je věc, o které se nemluví, no samozřejmě každý sport se dělá proto, aby se vyhrávalo. Já samozřejmě bychom byli rádi, kdyby jsme poprvé v té historii, co tu první ligu hrajeme, na ten titul dosáhli, ale říkám, je to otevřené, čeká nás toho hodně a zatím jsou hráčky celkem v pořádku, zdravé, horší, když se do toho přidá nějaké zranění nebo tak, pak to bude náročnější. Jak se vám daří skloubit tým s těmi staršími i s těmi mladšími? Tak u nás to tak funguje od jak živa, že tady máme velké věkové rozpětí, že tady máme hráčky, které mají 17 let a máme tady hráčky, které už mají to něco za sebou, jsou zkušené, ale tak zatím se to dařilo vždycky a doufám, že to daří. No samozřejmě občas tam nějaké problémy, jako v každém týmu se vyskytnou, ale tak to jsou věci, děvčata to řeší celkem s přehledem, takže myslím si, že kolektiv pracuje celkem dobře. No já jsem dneska sám překvapený, my jsme první kolo hráli v Napajedli, kde ta účast teda nebyla tak vysoká, dneska přišlo poměrně hodně lidí, já si myslím, že to je tím, že hrajeme s prvním a v podstatě hrajeme o 4 body dneska, takže samozřejmě i ten zájem je o něco větší, no samozřejmě třeba srovnávat s florbalem by asi nešlo. My jsme rádi, když nám přijde na ten zápas nějaká stovka diváků, byli bychom radši, kdyby chodilo víc, ale bohužel je to ženský sport na úrovni první ligy a v Otrokovicích asi tolik diváků není. Jo.